Vítám vás u dalšího videa, kde se naučíme tyhle roztomilé žužinky. Tak, vezměte si 2 růžové. Teď si vezměte žlutou, tak dolů, tak, takhle 8, takhle. A teď si to sundáte. A máte takovou roztomilou žužinku. Takhle. A pak se udělejte ještě nějaké další žužinky. A když to umíte, ahoj. Dobrý den, já vás teď naučím buď takovýhle ptáčky maličký s křidílkama 2 a buď takovýhle mašličky. Tak a začneme teď dělat ty mašličky anebo ptáčky. Vezmeme barevnou gumičku a uděláme ji do 8. Potom ještě jednu a dáme ji do 8. A ještě jednu a dáme ji do 8. Tak. A tady vezmeme gumičku, kterou uděláme jako takhle do 0. A další do 0. Ale kdybyste to nestíhali, tak si to pusťte, tak si dělejte pauzu nebo si zastavujte počítač. A ještě jednou to uděláme. Ještě jednou to teď uděláme. Oňu. A je to. Teď začneme s naší pomocí takhle speciálně háčkovat. Tady se mi to. Tak. Začneme dělat háčkem věcičky. Tady vezmeme tyhle 2 gumičky a přetočíme je sem. Vezmeme už jenom jednu růžovou, to je taky jako takhle. A tady vezmeme tuhle růžovou a přetočíme takhle. Tohle se mi nepovedlo, to je sem. A teď druhou, tu předposlední tady vezmeme. Ta byla poslední, to potřebuju já teď. Takhle. A teď z téhle strany vezmeme taky předposlední. Tuhle tu dáme trošku dozadu. No, takhle musíme jít. Takhle dáme ještě jednou. Tady to opravíme trošinku. Chvilku trvá. Operujeme háčkem, to trvá vždycky dlouho. Hele, co to děláš ty takhle? Ahoj, máme to. A začneme tady. A je to. A teď opatrně zase sundáme. Ups, ups, ups. Proč to nejde? Tak to budu muset sundat s rukou. Tyhle. Je, tady se nám zasekla a teď tady. A je z toho něco takového jako mašlička skoro.
Ahoj, ve příštím videu se možná uvidíme. Ahoj.